Čauko lidičky, zdraví vás Profilman a dneska máme ochutnávku. Koupil jsem hovězí udon. Hovězí udon nudle, takže hovězí maso udon nudle, nějaká zelenina. Stálo to 198 korun. Tak a kupoval jsem to u nějakých Číňanů. A už nevím, jak se jmenuje, jestli maky nebo jaký. Jo, to já už nevím. Ale je to za 2 kg, takže já to teďka rozbalím. A podívejme se na to, jak to teďka vypadá. No, jako vypadá to celé to. Docela dobře, je to ještě teplý, takže pustil jsem talířek, posunu si to sem. No a teď dělám jednu věc, že to tady vyklepnu. Teď se mi to snad podaří, dívejte se na to. Já jsem jako šikovnej, vyklepnu tam úplně všechno, ať vidíme kompletní stravu, jak to má vypadat. Takže tady máme ten salátek, jo. Tady je to, vlastně tady je to hovězí maso, počkej, ho očistím. Naberu to. Tady to hovězí maso. Maso vypadá dobře, jako je tam nějaký sezam a tak. Tady mi upadl kus salátu, mi vypadl. Tak a tady máme vlastně ty udon nudle. Jo, klasika. Jo, nudle jsou takový. Zkusím namotat nějakou. Jo, dívejte si, je to klasický udon nudle. Jo, padají. Tak, to mi to padá tady všude možně. Takže já to teďka vyzkouším, lidi, já to ochutnám. Já to jdu namotat, já jdu to ochutnat a řeknu vám, jaký to je. Doufám, že se nezamažu. Minul jsem si zamazal triko. No, chutná to dobře. Chutná to dobře, tady je nějaká zelenina. Jako všichni Číňani to crkají, jo? Takže když máte nudle, tak musíte sekat. Jako fakt to chutná dobře. Tak, vyzkoušíme to masiso. Tak, dívejte se na to, krásný masičko. Krásný masinko. Tak, já ho vyzkouším. No. Maso je dobrý, ale chutná to jak vařený hovězí maso. Nakrájený na tenký plátky. Asi to tak má být, jo. Asi to je nějaký jejich speciál, který tak má být. Tady je něco. Není, co to je. Nějaká zelenina, mrkev a cosi. No. Je to fakt dobrý. Dáš si taky kousek masa. Uvidíme. Takže lidičky, je to dobrý, hodnotím to na 9. Mohl by být i 10, ale dávám 9, protože může být ještě něco lepšího. Takže hovězí udon se to jmenuje, je to za 198 korun. A je to dobrý. A myslím si, že porce velká. Takže mějte se hezký a čusík. Takže lidičky, a pokračujeme dál, jo. Teďka budeme ochutnávat ty udony. Takže dám si maso. My to máme s Pepanem vždycky půl na půl. Takže díváme se na to. Vidím, jak to bude vypadat, ale chutná to dobře. Tak peckózní. Taková to stříká, no. Když se člověk může zamazat. Tak. No Pepane, je to fakt dobrý, jako, ale já nejsi to můžeš. Dneska vidíte, jak se správně jí nudle. Takže jsem objevil, že tam mají vajíčko. Tady v té zelenině je vajíčko. Taková omeletka, jak kdyby. Je to fakt dobrý. Zále pití.
Tak. Napíjí si mě Fantu. Tak je to dobrý. Je to chutné. Napište mi do komentáře, jestli to vůbec jíte, takový jídla. Je to hovězí udon. Tak. Tak máte takový ASMR. Víte, že ten psíček by si opravdu dal? Ten psíček to miluje. Jídlo. Tak, jdeme na to. To maso je pěkný. Maso je hezký, že? Takže jsme lidi za půlkou a pořád je toho dost. Jak vidíte, je to dost. Takže já se s váma loučím. Zbytek už nějak dojím. S vaší pomocí nebo bez ní. Jo, dívejte se, nepepal. Vydrž, Pepane, pak ti dám maso. No a lidičky, za chvíli budeme na streamu, takže dejte si sledování, lajkujte videa a mějte se hezky. Zatím ahoj.